Šusta dělám zrovna nový video a dneska jsem tady s bráchou. Pojď se představit. Čus lidi, čus. A dneska hrajeme karty. Prší, dneska budeme hrát prší. Dneska budeme hrát karty. Prší. Vidíte karty? Jsou to normální balíček karet. A jdeme to hrát. Tak jdeme hrát. Počkejte. A dávám do prostřed krále. Dávám do prostřed kare. Ne. Král. A jdeme začít, lidi. Tak mi dejte. Jeden, dva. Ne, jo. Dva. Mám čtyři. Tak hrajeme na opět. Jeden, dva. Tři, čtyři, pět. Tady se bere. A jdeme začít. Tak jo. Tak kdo začíná kamenušky? Jo. Ne, ten kdo má vlastně. Jo. Takže, počkej. Máš. Dejte like. Stojíš. Dejte like. Stojíš. A? A co? Měním na... Jaký máš? No, červený. Na srdce. Nemám. Takže počkej, já tady můžu dát srdce, že jo? Měním na červený. Máš? Mám kulovýho krále. Vyhrál jsem prší! Ne, nemůžeš dát krále. Můžu dát krále. Kulovýho. Jo, můžu dát. A jo, takže vyhrál. Vyhrál jsem tu. Jdeme druhý kolo. Hezky to vidíte. Tak, jdeme druhý kolo. Jedna. Jdeme na 6. A jdeme za výšel balíček. Nebo na 10. Na 6. Jdeme na 6 karet, lidi. Já vím, tak to nehraje, ale... Dejte ločko, odběrem z vytiklý na zvoček a sdílejte tohle video. Dobrý, je to. Tak lidi, dávám doprostřed. Tuhle. Musím se soustředit. Jeden, dva, šest, jdeme, tři, čtyři, pět, šest, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak, tady se bude. Máš červený? Co? Máš červený. Takže začít. A ty? Ano. No, takže kdo začíná? Já. Stojíš. A můžu dát teď... Hraj, můžu dát krála. No. Nemám. Ne, počkej. Nemáš. Ne. Bere? Lidi, bere. A já mu dávám... Já nemám. Máš? Nemáš. Ani srdce, ani desítku. Takže... Mám samý zelený. Kulová desítka. Kolik máš? 8, a já? Tak. Čekám. Takže mám. 8, anebo zelený. Mění. Ne, mění či. Nic jiný. Tohle. Jistý. Zelený. Král?
jo, kule. Počkej. No. Stojím. No, dávej. Ne, to nesmíš. Můžeš jenom kule. Ne. A nebo to můžu. Ne. Jo. Ne, nemůžeš. Pravidla jsou jiný, takže... Takže... Nemáš. Takže hraju. Můžu dát tohle. Jde to měnit. Měním na... Žaludy. Žaludy? Dobře. Prší dva body a hraje se na 5 bodů. Ale trest, ne, 5 bodů. Trest spočívá v tom. Trest je... Jaký bude trest? Ani jsme o tom nepřemýšleli. Jo, trest, já vím lidi, trest bude takovej, že prostě... Třeba... Budu po něm střílet nervkou. Jo. Ale... Ne. Budem po něj házet míček. Takže to jednou počkejte. Prohraje. Bude po něm házet věci. Počkejte, lidi. Tak lidi, trest bude takovej, spočívá v tom, že po něm budeme házet karty. Ano, kdo prohraje, tak po něm budeme házet karty. Hraje se na 3 body. Tak mám už 2, takže poslední a vyhrál jsem to. Jo, dej. Zamíchej. Já musím. Dejte 50 lajků, to určitě dáte, určitě. Nebo aspoň 2000. Ne, Pájo, ne. A nesmí. Hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dejte 20 lajků nebo 50. Jo, ale hrajem do 7. Ne. Jo, na 7 dáme. Jo, ale bodu musíme mít 3. A když teď vyhraju, dávám do prostředku lík. Hraju přece, obráceně. Hraju. Mám. Máš? Dal jsem. Tak já jo. Jo, to si koupím. Jo, já jich mám. Nebo obrácení. Já jich mám dobrý. Jo. No, začínej. Počkej. Já jich máš kule. Máš kule. Tak lidi, jestli má kule. Nemá kule. Ale mám! To není kule. Jo, ale mám. Ne. Jo, mám tohle. Tak. Koukejte lidi. Jo, to je stejný. Jo, můžete, ale tohle je zase holka. No, to je no. Dobrý. Hraju. Buď srdce, anebo to. Já. To se může. Takže měníš na. Měním srdce. Žaludy. Jo. Měním na srdce. On nemá. No. Prosím, nedávej krále. Dej krále. Nemáš co? Srdce. Ani krále. Takže nemáš, takže dávám. To vyhraju! Jasně. No, co dáváš? Jo. Stojím. No, dej. Poslední karta. A to je? Uko.
nemá. To není. Je. Fakt. Jo. To nemá. Takový trolling. Stojíš. A? Vyrostl jsi to! Ale do čtyřky. Ne, tak jo, tak lidi prohrál jsem. Trest spočívá v tom, že po mně budou házet rumovku. Že po mně budou házet. Že po mně budou házet. Něco, prostě nějaký... Nějaký a tak. Jo, nějaký blbosti. Jo, takže počkejte, první to musíme rozhoupat. Ne, nic rozhoupat. Stalo se nám to, že... trošku se nám to nepovedlo. Ale do natáčecího studia ještě připravíme. Tak, lidi, už po mně budou házet ty karty, tak běž. Ne, nahoru musíš se postavit. Jo, tady. Vidíte, je za tímhle? Mhm. Jele, jdeme ruku dělat. Běž. Tak lidi, jdeme ty karty. A musíš být. Ven. Jo, já to po tobě mám si házet. Tak lidi, je to po mně házet. Ty karty. Trošku se skrč. Ale i ne. Trošku se skrč. Dobrý. Jdeme na vlhče obrovské. Ne, trošku víš. Pomoc, tak nejde tě vidět. Hele, super. Ne, pár, co dělá. Jdeme. Tak jo, lidi. Jo, stačí. Další. Ne, to ale tak ne. Ale. Co je? To ale tak ne. Počkej, nic se nestane, nebudeme to hodit. Se celý rozpadne. Trošku výš, ne? No. on se postavil. Karty ještě lidi na něj. Jo, karty lidi. To teď to... se postav. Fakt. Trošku níž. Takhle. Stavej. Její urežení. Já lidi, tohle byl trestink. Nesněží, tak si nehraj na nás. Toho. A tohle byl trest na páju. Jo, a budu v tomhle videu nějaký efektíky. Tak. A dejte like, dejte odběr. Like. Odběr, dejte like. Zvonte kliknu na zvonček. Jo, nezapomněte kliknu na zvonček. A čau, já se s vámi loučím. Čau.